Není doma u nás něco na telefon. No, tak jenom mi řekni, ale pak já nevím, že taky mladý a čekají. No, tak já tak za hodku zkusím zavolat druhá. Já zkusím to. Mám pět dní, tak já zkusím za hodku zavolat, jo? Kamu, sedni. Proč nejela s níma? Sedni, to bylo dobrý, jdem prostě kousnout do hlavy. Co se ti povedlo? Slyšíš mi, co ti říkám? Jsem tady kousnout do hlavy. Že se zatahla tam někde dole. Co se ti povedlo? To dám to srdce. Tak dobrý. Já bych tě tady čekáme, ale když jsi na závodech. Zrušili, jo. Ať tam já rušil. No, tak to... Tak tyhle čas mi chtěla mluvit. Tak mě chtěla. No, já ona chtěla s tebou mluvit a volala ti na to telefon a byla to kajka. No, to nevadí. No, tak jo, já ti dám. To vám zrušili závody, jo? Tony. No jo, tak tě vám. Thank you.
že to mluví se hodně, že krásně, nechci užijete jízdu na koláče. Ale je výborný.